Že se budete dovolovat, jestli si můžete naložit ten vozejk a ten nepatří sem, ale dopatří do zádu. Jo, dobrý, nechám. Zastávka Revoluční. Zastávka divadlo. Divadlo. Zastávka Západní nádraží. Přestup na Vinky a jiné vlakové spoje.
Upozorňujeme cestující, že od 1. ledna 2022 je zrušen doplňkový prodej jízdenek s přirážkou u řidiče placených v hotovosti. Bližší informace naleznete na www.dpmul.cz. Západní nádraží. Přestup na linky U a jiné vlakové spoje. Příští zastávka na Lupa. Vážení cestující, vstup do vozidel městské hromadné dopravy je dovolen pouze se zakrytím nosu a úst, splňujícím aktuální vládní nařízení. Děkujeme vám. Předlice.
zastávka Globus. Konečná zastávka. Globus. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Zdravím, dostarám.